vítám u pohodovýho pátku. Mám tady mraky otázek, spoustu ohledně kosmetiky, spoustu ohledně jídla, tak jdeme na to. Hnedka na začátek, jak snášíš ty vedra? Jedním slovem, nesnáším. Tohle se k tomu trochu pojí, co tě poslední dobou nejvíc štve a co tě nejvíc těší. Nejvíc mě asi těší to, že večer je docela teplo, i když jsem říkala, že ty vedra nesnáším, tak jediný pozitivum je, že venku je docela teplo, takže se dá hezky večer sedět někde venku s kamarádama. A nejvíc mě štve to vedro, protože mám pocit, že na nic nemám energii. Absolutně je nemožný točit zvlášť ne make-up, protože prostě za prvý na to nemám náladu, všechno to na mě takhle jako padá. A obě dvě tyhle ty věci jsou důvod, proč nevycházejí poslední dobou tolik videa, protože prostě, když už náhodou je venku hezky, příjemně, tak jsem radši venku někde s kamarádama. A nebo je strašný vedro a mně přijde, že se prostě točit nedá. Plus teď k tomu mám daleko víc práce, než jsem čekala, že budu mít, takže proto často nedělní videa musela jít stranou. Já jsem se nad tím zamýšlela a zjistila jsem, že jsem podle mě neměla jako opravdu volno asi 3 roky, že jsem naposledy měla takovou jako drobnější pauzičku. Před 3 rokama od té doby si myslím si, že na ní jsem žádnou neměla, takže tohle byla moje pauza, moje dovolená. Protože ačkoliv já někam jedu, tak ty videa přetáčím předtím, takže ono to úplně není tak, že bych měla takovou jako dovču. Takže bych to uzavřela tím, že fakt nemám ráda takovýto extrémní léto. Stejně jako nemám ráda extrémní zimu. Jsi děsně zajímavý člověk a zajímalo by mě, jestli je hodně lidí, se kterými si nesedneš. Já vím, že spousta lidí mi to píše do komentářů, že se hrozně ksichtím a že furt prostě nevím, machám rukama a že jsem furt taková jako hrozně to, ale já takováhle jsem v reálu, tak to není jako, že bych normálně seděla někde u stolu s kamarádama na kafe a mluvila takhle. To nejsem já prostě jsem takovýhle divný člověk a spoustě lidem se to nelíbí a to je naprosto v pořádku. Mně se zase spousta lidí nelíbí, spousta věcí se mi na jiných lidech nelíbí a tak to má být, takhle je to správně, takže není tak, že bych si úplně s hodně lidma nesedla, mně to je vlastně jako jedno. Já se bavím s lidma, kterým já sednu a který sednou mě a ten zbytek je nějak jako šumec většinou. Každý člověk podle mě má nějaký vlastnosti, které se mu na jiných lidech nelíbí, tudíž mu jako nesednou. A tak je to podle mě správně, nemůžeme se mít všichni úplně vždycky bezmezně rádi, takhle svět prostě jako nefunguje. Takže určitě a podle mě to naprosto v pořádku. Jsi spokojená se svým životem a chtěla by si něco změnit? Jsem spokojená se svým životem, ale podle mě každý člověk chce vždycky něco změnit. Nebo aspoň já nejsem z těch lidí, kteří by byli vždycky jako úplně spokojený. Jasně, že jsem spokojená, protože prostě mám spoustu věcí, které mě jako naplňují a za který jsem jako ráda. Ale na druhou stranu podle mě je vždycky v čem se zlepšovat, co, kam se posouvat, ať už je to jako práce, osobní život, úplně jako cokoliv. Vždycky to ještě jako o level vejš, to je trošku jako můj problém, mě to občas maličko jako ubíjí, ale vždycky je něco, co jde zlepšit, změnit, nebo udělat jinak, nebo vymyslet něco novýho a furt se nějak jako rozvíjet. Podle mě člověk nikdy není hotovej. Tohle tam bylo několikrát. Co svatba, už se plánuje? Neplánuje. Já jsem o tom mluvila, to už je strašných let, pro mě tak jako 4-5 let zpátky možná, že jako taková ta vize nějaký úžasný velký svatby mě úplně jako netankuje a to se furt nezměnilo. A možná, až se někdy vdám, tak vám to třeba potom řeknu. A myslím si, že typ videa, kde budu usilovně přemýšlet nad tím, jaký fond na svatebních pozvánkách budu mít, ve mě jako úplně čekat nemusíte, no. Pracuješ teď na nějakém větším projektu? No, my už máme práci prakticky hotovou, teď už jenom čekáme na to, až to jako vyhodíme do světa. Už se nemůžu dočkat, až vám to jako ukážu, ale nepracuju na tom sama a jedna klíčová osoba je teď nemocná, takže úplně video o tom točit teďko nemůžem, uvidíme, ale už brzo a nemůžu se dočkat. Proč jsi nedala vytetovat obočí? Zkusím to hodně shrnout. Za prvý, protože nevím úplně kam, a za druhý, protože se bojím. Ačkoliv mám jako několik tetování, tak tohle je přece jenom jako v obličeji a hrozně se bojím, že co kdyby to jako nedopadlo, nebo se mi to jako pak nelíbilo, nebo tak. Na mě je to jako hrozně moc trvalý závazek na obličeji a
To já úplně jako neumím. Všude jinde mi to jako nevadí, tady lítá někde Kevin, výborně. A tohle se s ním pojí a těch otázek tam bylo strašně, strašně moc. A to je, plánuješ další tetování? Kolik máš tetování? Máš nový tetování? Ukáž mi svoje tetování. Plánuju další tetování furt. A uvidíme, možná až se dokopu teďkon do dalších dvou takových, co mám v hlavě vymyšlených, tak třeba pak udělám někdy video. Protože je pravda, že jsem dělala jedno video o svém prvním a od té doby se to mnohonásobně rozrostlo. Tak zkusím hybnout s těma kosmetickými otázkama, protože já to chci dodělat všechno. Mě vždycky štve, že tady zahrnu jenom 10 otázek, tentokrát jich chci víc, proč se vykecávám. Hurá na to. Nejlepší paletka na běžný líčení, nic takového asi nemám, protože to hrozně ráda střídám. Nejenom kvůli tomu, že testuju jako neustále novou kosmetiku, ale protože prostě mě chvilku baví to, chvilku mě baví tamhle, to pro mě můžou být neonový stíny na každý líčení. Ale paletku, po který docela dost sahám, když něco nemám v nějaký jiný palece, která je podle mě skvělá právě na každý den, je tenhle MAC paletka s 9 stínama. Za prvý je malá a kompaktní, takže se s ní dá dobře cestovat. Já ji mám tady vždycky jako při ruce a je tam prakticky každý základní stín na ztrácení, na všechno. Rozhodně každý den tady to využijete. Tvoje nejoblíbenější jelení lůj a zkoušela jsi někdy EOS? EOS jsem zkoušela, na mě je strašně takovej navoněný, parfumovaný, přijde mi, že nic moc nedělá a strašně ho jako cítím v puse a to mě moc nevyhovuje. Já mám ráda Carmex, to vy asi všichni víte, zvlášť jako na večer, ne takový jako hojení a na běžný den to hodně střídám, ale nedokážu si představit, že bych letěla bez Clarins oleje Narty, ten je absolutně skvělej. Jaký produkt z dekorativky jsi si za poslední dobu oblíbila? A rozhodně Nabla paletka. Ta mě jako uchvátila, protože to je něco úplně jako novýho, značka, kterou jsem předtím neskoušela a hrozně mě jako nadchlo, jak je poskládaná a ta kvalita a celý. Prostě mě to udělalo jako radost. Nevím, proč mě ta paletka prostě strašně jako zahřála u srdce. Výrobek, který na trhu chybí, protože není úplně stoprocentní podle tvých představ. To jsou jednoznačně třpětkatý linky, hlavně v drogerii. Protože tu parfumerkovou část podle mě skvěle pokrývá Urban Decay a jejich Heavy Metal Liner, který je prostě skvělý. Dřív měl NYX třpitkatý linky, které byly fajn, ale ty teďkon zrušili klasický třpitkatý linky, které by skvěle držely, měly spoustu barev, různě odrážely světlo a tak. To prostě nikde není. A zvlášť ne v drogerii. A chápu, že ne každý chce prostě vyhodit okolo tisícovky za třpitkatý linky. Já je nosím strašně často, takže mně se to absolutně jako vyplatí, ale prostě tohle to podle mě chybí. Styla má skvělý takový těch linky, to nejsou úplně linky, ty jsou dobrý, ale styla není úplně u nás. Tak je drahá. Plánuješ nějakou make-upovou challenge? No, úplně ne. Já myslím, že dneska už se challenge říká úplně všemu. Typu nemám ráda modrý stíny, tak challenge s modrýma stínama. Myslím si, že moje video s třpitkatou challenge mluví za všechno, taky ty úplně hloupoučky challenge, to už fakt jako dělat asi úplně nepotřebuju. Ale plánuju nějak oživit, jak jsem dělala barevnou ruletu, to mi přijde skvělý. To je přesně jako takový ten typ challenge, který je podle mě fajn, že trošku jako donutí toho člověka se na věci podívat jinak, maličko to natlačí někam, kam normálně sám by úplně nezašel. Na to jsou challenge podle mě fajn. Jak kombinuješ k těm barevným vlasům oblečení? Jinak jsi strašně krásná, děkuju. Já nosím všechno, co je mezi černou a bílou, to znamená všechno stíny šedivý, hlavně černou, hlavně bílou. Jsem tam růžovou, která mi ladí trošku k vlasům. Já nevidím, v čem je ten problém. Hnědá je taky barva, takže když má někdo hnědý vlasy, tak jak k tomu pak kombinuje v oblečení? Ne, tohle je třeba věc, která mě nikdy nepřišla, že by byl pro mě problém. Ale možná je to fakt tím, že nenosím šílený barvy furt. Máš na produktech radši, když jsou odstíny napsané číselně nebo písemně? Jednoznačně písemně. Já vím, že mám nějakou rtinku 613, vím, že je něco 500, vím, že je něco 630, ale jako která z těch rtinek to je, já nevím. Prostě mám nějaký zhluky čísel, který si pamatuju, ale už nevím, jestli to bylo Clarins 613, nebo to byla Kiko, možná to byla Kiko 613. Nepamatuju si to. Ale
Pamatuju si, z jaký to bylo kolekce, z jakýho to bylo pomalu roku a názvy a tak to si pamatuju, takže rozhodně písemně. Je ti někdy líto dát ty peníze za kosmetiku kor, když objednáváš ze zahraničí? Rozhodně, jinak bych doma měla úplně všechnu kosmetiku na světě. Já si pamatuju, když jsem takhle stála v Sydney na Natasha Denona s Tojanem, říkala jsem si, že si koupím tu velkou paletku, a pak si říkám, teď je to asi, já nevím, 6 nebo 7 tisíc prostě za paletku, nebo já nevím, kolik stojí, šílený množství peněz a nakonec jsem se tam hecla, chtěla jsem si ji koupit a oni ji neměli a mě se vlastně svým způsobem jako ulevilo. Mně to jako není líto, když ty produkty vybírám, protože to je takový to jako 5 euro, dobrý 10 euro, tamhle tohle, ale pak když si to jako zaplatíte a jste najednou prostě fyzicky platíte, já jsem byla v DMku v Německu teďkon úplně jenom na rychlej nákup a nechala jsem tam 70 euro a já vůbec nevím za co, ale přitom jsem si říkala, tyjo, super levná barva na vlasy, růžová, tak to zkusím a najednou platím 70 euro, v tu chvíli mi to vždycky líto, ale ve finále to stejně zaplatím, přijdu domů a dělám, je, co jsem si to koupila. Už jsi někdy koupila kosmetiku, kterou si neotevřela a pořád ti leží zabalená ve skřínce? S dekorativkou se mi to podle mě nikdy nestalo, protože mám přesně to je, co jsem si to koupila a potřebuji se s tím hnedka poňuchat. Maximálně se mi to stává s takovýma těma věcma, jako je péče o tělo, péče o pleť, když kupuju hlavně jako produkty, abych měla do zásoby doma. Jakou značkou mi stěla v České republice? Mimochodem si moje inspirace. Děkuju strašně moc. A stylu na Blue, o tý jsem taky mluvila a bavil by mě v Čechách Color Pop normálně v Sephoře. Jako je to teďkom v Americe. Ha, kolik bude halloweenských tutoriálů a už máš nějaký natočený. Kolik jich bude, nevím. Myslím si, že bych jich mohla zvládnout třeba takových 6 snad, nevím. Myslím si, že mám natočený 3. Tady už jsem to částečně zodpověděla. Kolik videí na Halloween už máš natočených? Plánuješ cestovat v zimě? K tomu se pojí hodněkrát tam bylo, jestli plánuji nějakou dovču. Nebo případně kam v nejbližší době poletím. Když vy teďkon koukáte na tady to video, tak akorát letím do Düsseldorfu. Doufám, že se teďkon škrtnou blízký době Budapešť, protože jsem ostuda, furt jsem tam nebyla. Strašně se tam těším. A v zimě právě plánuju někam jet, někam se ohřát. Minulý rok se to dost osvědčilo, ale jako vůbec nemám představu kam, zatím netuším. Takže jestli máte nějaký dobrý návrhy někde, kde jste takhle byli, kde to bylo fajn a kde to není jenom o válení, protože já se nevydržím jako týden válet na pláži, potřebuji někde něco, nějaký výletíčky, někde něco objevovat a chodit, tak mi to určitě dejte vědět dolů, protože každý nápad se hodí. První věc od NYXu. To byla moje konturovací tvářenka NYX Taupe, kterou jsem konečně zdárně nedávno vyhodila. Tuška na oči Jumbo Pencil v odstínu Milk, to byl tehdy úplný hit. Používali to úplně všichni jsme to jako milovali. A tu doma mám, ale nebojte se, tohle už je nová, tam to už jsem dávno vypoužívala. A poslední otázka z toho kosmetického segmentu. Vzala by spolupráci a propagovala produkt, se kterým nejsi sama 100% spokojená? Ne, protože jednoduše, proč bych to dělala? Je to absolutně nedává smysl, protože vy mě moc dobře znáte, víte, co mám ráda, víte prostě, který věci zhruba jako používám a tak a co většinou jako v kosmetice hledám. A vy byste to odhalili. Jasně, kosmetický produkty nesednou vždycky všem úplně stejně, to je absolutně jasný, ale i tak to nedává smysl. Nevím, kdo by to dělal, podle mě to může udělat jenom idiot, který nemyslí jako do budoucnosti, protože kdyby tohle člověk dělal furt, tak ve finále absolutně ztratí veškerou kredibilitu a veškerou důvěru, kterou v něj ty lidi mají a na tom to stojí a o tom to je a je hodně spoluprací, který už byl jako rozpracovaný a vypadaly dobře a nadějně, nebo třeba i pro mě výhodně, ale prostě v momentě, kdy ten produkt není to, co já chci a nevěřím v ten produkt, tak to celý absolutně jako padá. A je to jako smutný, protože už do toho investujete nějaký čas a energii a stejně to na poslední chvíli vlastně nevyjde, ale podle mě je daleko lepší říct na poslední chvíli ne, protože prostě to není to, co jsem chtěla, než to vzít a pak se tvářit. Prostě u mě v hlavě to nedává smysl, proč bych něco takového dělala. S čím máš nejraději čínské knedlíčky a tvoje oblíbené místo, kde dělají knedlíčky? Já mám nejradši knedlíčky úplně klasicky se sojovkou. Občas s octem, sojovkou a chili, ale to musí mít fakt chuť. A jinak jsem prase a já můžu jíst hojsin, protože s hojsin omáčkou můžu jíst úplně všechno. A místo, kde dělají nejlepší knedlíčky, je furt u mě doma. Jak si se všemi těmi dobrotami, které si dáváš, udržuješ postavu? Jednoduše, neudržuju. Jaká je podle tebe nejlepší asijská restaurace v Praze? To je strašně těžký, protože to je hrozně jako široký pojem a já mám třeba i jako oblíbenou restauraci, když si vezmu tam jako na Fočko, jinou na Bámi, jinou jako na Bumbo, ale přijde mi úplně skvělá restaurace Taro. Jestli nejste na degustační menu malý porce a spoustu chodů, tak tam ani neleste, ale jestli vás tady tohle to trošku jako baví a zajímá, tak podle mě je to úplně super. Na nějakou jako special véču, jestli chcete zajít, tak
tam doporučuju. Kdyby jsi si měla vybrat mezi tvým oblíbeným jídlem nebo make-upem, co by jsi si vybrala? Jednoznačně jídlo. Proč kakáme? Protože papáme. Co za den sníš? Oblíbená jídla v Praze a jíš radši po restauracích nebo si vaříš? Co za den sním? Každý den jinak, ale já jsem zastánce toho, že mám snění, oběd a večeři a nemám svačiny mezi tím. V ideálním případě jsou taky samozřejmě dny, kdy mám snění a večeři, ale snění je pro mě základ. Já jako nejsem schopná fungovat, pokud nemám snídaní. A naučila jsem se to až jako s věkem. A já se proměňuji v absolutní monstrum, pokud když stanu a do hodiny nemám jídlo, tak se mnou nechcete být v jedné místnosti, protože já jsem jak malý dítě, úplně jako mě šlehají z očí plameny a blesky a potřebuju snídani. Oblíbený jídlo v Praze, to je hrozně složitý. Já mám po každý chuť na něco jiného a furt jsem jako ten člověk, který hrozně rád jako objevuje. A mám pocit, že si vždycky dám jako nějakou oblast a to potom jako objevu. Takže třeba jako indická kuchyně nebo něco takového. A teďkon s Martějou jsme si dali předsevzetí, jedeme strašně branče. Jestli máte nějaký tipy na neprofláklý brančový místa v Praze, taky pište dolů. Něco jako, co není úplně typu kavárna, co hledá jméno. Prostě ne takový ty věci, které vám první vylezou na Google. Tak určitě pište, to mě zajímá. A jestli jim radši po restauracích nebo si vařím, obojí. Já vařím hodně, nebo snažím se vařit furt a občas prostě člověk jde do restaurace, protože buď se s někým chce potkat, nebo prostě chce zajít do té restaurace na to jídlo. Ale vařím hodně a strašně ráda, pro mě to je neuvěřitelná forma jako relaxace a vlastně mám ráda, když ke mně i přijde někdo na jídlo a máme to taky jako doma, že většinou, když se jako scházíme, tak vymýšlíme hlavně, co budeme jíst, co budeme vařit, co můžeme uvařit novýho. Takže jídlo je pro mě taková jako hezky spojující věc a jídlo. Poslední otázka, jaká jsi kuchařka? No já doufám, že dobrá. Ještě jako nikdy se vlastně nikdo extrémně nestěžoval, takže si myslím, že dobrá. Ale chtěla bych jednou být taková kuchařka, jako je moje mamka. Vím, že se to tak jako říká, ale moje mama je fakt schopná uvařit všechno možný i nemožný. A dokonce i čínský knedlíčky byla schopná uvařit úplně jedny z nejlepších na světě, ačkoliv předtím nikdy neměla. Takže doufám, že jednou budu tak šikovná jako moje mama. Tak ode mě všechno, vy mi dolů do komentářů napište, jestli máte taky radši slovní názvy odstínů produktů versus ty číselný a jaký produkt chybí vám v drogerce. No a tím já se loučím a budu se těšit jako vždycky u dalšího videa. Ahoj!